tu vítáme u tohoto videa. To prvé se nám pokazilo, ale jdeme od začátku. No takže, Sitka, prosím, otoč mi kameru a predstavím tvoju izbu. Nech sa páči. Tak, tady je tak tady je kláveše, Sitkine, prosím, kláveše Sitkine, jak vám máte zahrávat to video, čiže mimochodem moje videa o hrách, čiže to jsem já a mám nový účet, prosím, nezakrývaj mi kameru, Sitka. Mám nový účet a tam natočím nějaké videa, jak můžete vidět, otoč mi kameru, Sitka. Prosím, tady je telka Sitkina, jako ne Sitkina, a druhý na to koukají. No, tady je slon, prosím. Dole mi to otoč, tady je slon. Jasne, pôjdem. A potom štiel vám ukážeme spolu ze Sitku. Štiel sa vám ukážeme spolu ze Sitku. A tak niečo. Tady je ovladač hotelky. Takže, Samozrejme. ako vidíte, je tu celý nábytok. Ale je sice nový, ale to, lebo ten starý měl zlomené šuplíky a co vám tu představíme dál? Sú tu lieky, je tu takýto Anielik, čo svieti. Áno. No, také fajnové farbičky. Takže, no, tu sú handry. No, tam sú handry. Tuto, otoč to prosím, Janko. Tu sú také vecičky. Notebook, nabíjačky, myšky. Aj otevří ho ten notebook. A vůbec jaká to je značka? Toto je notebook Asus. Je to menší typ a všetko sa dá na to chytiť. Takže máme vidět tu baterku, takže my už se loučíme. Pa!